Smích je nejlepší lék na všechno. Vaše výzvu přijímám. Okamžitě nahlašte mimořádnou událost. Rozuměl jste? Ano, rozuměl. Zárok kaloci, nastavit řeč. Zase se mi chce zvracet. Nestárnoucí české filmové komedie. Já myslím, že by to nemuselo dopadnout špatně. Co? Co když je to past? Si nejlépe vychutnáte na stanici CS Film. Tak teď to víte, ale jako kdybyste to nevěděli.